Ať se nám to líbí nebo ne, umělá inteligence je budoucnost. A proto vám chci dnes ukázat 10 nejlepších AI aplikací, které vám ušetří hromadu času. Jako první musím samozřejmě zmínit první českou a slovenskou alternativu k ChatGPT, což je Deeply.cz, která vám díky umělé inteligenci vytvoří kvalitní textový i vizuální obsah během několika sekund. Například pokud chcete napsat e-mail, jednoduše si vyberete šablonu, odpovíte na pár jednoduchých otázek, kliknete na vygenerovat a Deeply vám vytvoří celý e-mail za vás. To samé s příspěvkem na Instagram, jednoduše popište vaši fotku nebo video a Deeply napíše příspěvek za vás. To samé, pokud byste chtěli například vygenerovat reklamu na Facebook, popíšete váš produkt, co produkt dělá, jaké jsou jeho benefity, kliknete na vygenerovat a Deeply za vás napíše kvalitní a přesvědčivou reklamu na Facebook. A pokud chcete nadpis pro vaše YouTube video, jednoduše popíšete, o čem má video být a Deeply vám vymyslí několik nadpisů. Také má Deeply několik prodejních frameworků, které vám vytvoří kvalitní a přesvědčivý prodejní text, ať už pro reklamy, pro prodejní stránky, pro e-maily a tak dále. Máme tam několik šablon, například rozepisovač vět. Pokud vytváříte nějaký obsah a potřebujete inspiraci, jednoduše vložíte jednu větu a Deeply vám tu větu rozepíše do několika odstavců. Nápady pro TikTok videa, který je teď velmi populární, stačí dát vaše téma, Deeply vám vymyslí několik nápadů pro vaše TikTok video. Navíc máme také funkci chatu, kde můžete s Deeply volně komunikovat, můžete se ptát na jakékoliv otázky, můžete dávat jakékoliv zadání. Například můžu zadat, že chci vymyslet 5 nadpisů pro můj blogový článek o superpotravinách a Deeply mi během několika sekund vytvoří několik nadpisů pro můj blogový článek. Jeden si můžu vybrat a zeptat se dále, ať mi Deeply vymyslí detailní outline mého blogového příspěvku. A ten outline si potom můžu vzít, můžu si ho sám napsat, ten blogový příspěvek, anebo nechám Deeply celý blogový příspěvek napsat za mě. Navíc Deeply oproti ChatGPT má také generování obrázků. Jednoduše si vyberete jeden z AI modelů, popíšete, co chcete vygenerovat a Deeply za vás vygeneruje velmi kvalitní obrázky, které si navíc můžete zvětšit až do 8K. Číslo 2 je šikovný nástroj od Adobe, který vám pomůže vzít jakoukoliv audio nahrávku a přetvoří ji takovým způsobem, že bude znít jako z profesionálního nahrávacího studia. To znamená pro vás, kteří točíte podcasty, kteří tvoříte obsah, který je vyloženě audio, i pro vaše YouTube videa, pro vaše Instagramová či TikToková videa, pokud chcete kvalitní audio, ale nemáte profesionální nahrávací studio, nemáte profesionální mikrofon, nebo je nějaký ruch v pozadí, jako jsou auta, či někdo z vaší rodiny, tak stačí nahrát tu audio nahrávku do této aplikace, ta je vezme a upraví ji tak, že bude znít opravdu jako z profesionálního studia. Já vám to ukážu na příkladu, který tady mají, kde vám to budu přepínat, jak to zní bez této aplikace a jak to zní s touto aplikací. Tak se podívejte sami. Not the best place to record audio, yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone, as if I recorded this in a professional studio. I'm in a conference room with the window open and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio. Jak vidíte, ten rozdíl je obrovský. Sám jsem tuhle aplikaci zkoušel, využíval a funguje to opravdu skvěle. Číslo 3 je aplikace Captions.ai, která vám pomůže vytvořit automatické titulky pomocí AI k vašim videím. A nejen to, dokáže odstranit hluchá místa, to znamená, pokud se seknete, pokud máte nějakou pauzu ve vašem videu, tak Captions AI tu pauzu dokáže odstranit, dokáže vytvořit opravdu kvalitní titulky, dokáže vám napsat i skripty pomocí AI pro vaše videa, funguje v několika jazycích, včetně češtiny a já ji sám využívám, pokud sledujete naše TikTok videa, tak sám tuto aplikaci využívám vlastně k tvorbě titulků pro naše TikTok videa. Takže určitě doporučuji všem, kteří tvoříte video obsah, jak na YouTube, na TikTok, na Instagram Reels, tahle aplikace vám ušetří spoustu času. Jako čtvrtou tady máme aplikaci Soundro, která vám díky umělé inteligenci dokáže vytvořit unikátní hudbu podle vaší nálady nebo podle vašich parametrů. To znamená, že už nemusíte platit za stránky, kde máte dostupnou muziku nebo hudbu, kterou můžete používat do vašich videích například. A můžete si je vytvořit unikátně pomocí AI. Například si můžeme přehrát nějaké příklady. Tohle je hudba, kterou vyloženě vytvořila umělá inteligence a která předtím neexistovala. Máme si další příklady.
Navíc se v aplikaci dá ta hudba potom různě upravovat podle toho, jak chcete. Můžete si upravit začátek, můžete si upravit spoustu různých věcí a tak, aby to bylo přesně podle toho, jak si to představujete. Doporučuji všem, kteří zase točíte nějaký obsah, tvoříte videa, potřebujete hudbu do pozadí, ale nechcete si platit za to, abyste používali nějakou hudbu, která má copyright, proto můžete vytvořit unikátní hudbu pomocí umělé inteligence. Číslo 5 je aplikace Synthesia. Tahle aplikace je neuvěřitelná, protože místo toho, abyste natáčeli sami sebe na videu, jak namluvujete vaši reklamu nebo nějaké video, tak můžete použít Synthesii, kam jednoduše vložíte skript pro vaše video a Synthesia vytvoří avatara a audio pomocí AI. To znamená, že unikátní avatar vytvořený pomocí umělé inteligence za vás namluví celé video. Zní to velmi dobře, samozřejmě tyhle technologie se budou stále vylepšovat, ale už teď v roce 2023 jsou ty výsledky velmi dobré. Určitě si projeďte jejich webové stránky, vyzkoušejte si to, je to skvělé pro nějaké prezentace, pro prodejní videa, pro reklamy. Místo toho, abyste to museli sami namluvit, sami nahrávat, sami být na videu, tak můžete mít na videu AI avatara, který vám to sám namluví podle vašeho textového skriptu. Šestá aplikace, kterou doporučuji vyzkoušet, je aplikace Runway, což je editor jak pro videa, tak i pro obrázky pomocí AI. Mají tady opravdu hodně funkcí, kde můžete pomocí textu generovat unikátní videa, můžete generovat obrázky, můžete vzít obrázek a expandovat ho pomocí AI, můžete měnit různě pozadí či styl těch obrázků, můžete si vytrénovat vlastní AI modely, je tady toho opravdu spoustu, můžete vymazat věci z obrázku nebo z videí, můžete je zpomalit, můžete udělat to, aby obrázky se hejbaly, vymazat pozadí z jakéhokoliv videa, mají opravdu spoustu funkcí a zase tyhle technologie se budou zlepšovat, my sami do Deeply chceme podobné technologie přivést již brzy, ale zatím si to můžete vyzkoušet u nějakých dalších aplikací. Číslo 7 je aplikace Opus. Tahle aplikace bude užitečná zejména pro ty z vás, kteří vytvářejí video obsah na sociální sítě. A zejména pro ty z vás, kteří chtějí opravdu využít potenciálu na TikToku, na Instagram Reels a nechcete střihat vaše dlouhá videa například z YouTube a vytvářet z nich Reels manuálně. To znamená, do této aplikace vložíte jedno dlouhé video, můžete nahrát nějaký dlouhý video podcast nebo dlouhé video na YouTube a jednoduše vložíte YouTube link do této aplikace a ta aplikace vám automaticky vytvoří minimálně 10 virálních klipů pro TikToky, pro Instagram Reels a navíc automaticky dokáže detekovat, kde je obličej člověka, který mluví, což znamená, pokud děláte podcast a mluví 2 lidi, tak ta aplikace dokáže detekovat jejich obličeje a zaměřit se na jejich obličej. Automaticky vám to upraví do formátu TikTok videí a Instagram Reels a navíc vám automaticky přidá titulky. Číslo 8 je aplikace Otter.ai. Tahle aplikace je skvělá pro ty z vás, kteří mají nějaké videomeetingy, například v aplikaci Zoom a nechcete manuálně psát poznámky z těchto meetingů. Jednoduše to napojíte na Otter a Otter vám automaticky bude psát poznámky z vašich meetingů, z vašich videoschůzek a ta aplikace dokáže i mnohem víc, může vám udělat transkript víceméně z jakéhokoliv videa a ušetří to opravdu hodně času a převážně pro ty z vás, kteří opravdu mají hodně videoschůzek a chcete zapisovat nějaké nejdůležitější poznámky z těchto schůzek. Číslo 9 je aplikace Beautiful AI, která vám díky umělé inteligenci vytvoří nádherné prezentace. To znamená, že už nemusíte trávit hodiny v aplikacích, jako jsou PowerPoint, Canva nebo Keynote a jednoduše můžete do Beautiful AI vložit textový obsah, ze které chcete vytvořit prezentace a Beautiful AI vám pomocí umělé inteligence vytvoří slidy pro vaše prezentace. Máte tady několik příkladů na jejich webových stránkách, můžete si to vyzkoušet, uvidíte sami, jaká aplikace funguje, ale tohle opravdu ušetří spoustu času pro ty z vás, kteří tvoří prezentace na nějaké schůzky, meetingy, prodejní prezentace a tak dále. A jako poslední aplikace je aplikace Guide.com. Tahle aplikace je skvělá pro ty z vás, kteří podnikáte, máte firmu a máte tým zaměstnanců, pro které chcete zdokumentovat nějaké procesy nebo rekurentní aktivity, aby měli opravdu návod, ideálně videonávod, přesně jak tu aktivitu provést. A díky téhle aplikaci stačí kliknout na jedno tlačítko, jednoduše provedete tu aktivitu nebo ten proces, který chcete zdokumentovat a tahle aplikace vám během několika sekund vytvoří video návod pro váš tým, pro vaše zaměstnance s přesným postupem, jak tuto aktivitu vykonat.
Pokud se vám video líbilo, dejte nám odběr, dejte like na tohle video a vyzkoušejte si naší aplikaci deeply.cz na 5 dní zcela zdarma na našem webu.